Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další let's play z menší vesničky v Clash of Clans a můžeme jít na to. Tak, dneska tu máme teda hodně podstat, nebo hodně důležitý videjko, já vím, že je teda už hrozně moc pozdě, ale tak povíme si o věcech z updateu, i když je teďka opravdu, jak říkám, hodně pozdě, všichni jste si to určitě nějak zjistili, ale tak já doufám, že někteří to budete chtít vlastně i přímo jako ode mě, abyste, prostě to tady shrnu v tomhle videjku, potom samozřejmě nějaký novinky a pak vidíte plný kempy goblinů, že si dáme nějaký ten etek. Já jsem tady boostil kvůli tomu a koukám, že boost mi končí za 4 minuty, že jsem tady zase nebyl za tu dobu, takže super, no. Tak, nevím čím začít, začneme asi těma teda novinkama, že si ukážeme. Tak, New Troop the Bowler, no prostě, že valí šutry, hází, jako je, může to být teda multi damage, nebo já nevím jak to vysvětlit. Prostě když to zahodí, tak to jde na víc budov najednou a bude to několik budovám, což je úplně super. Doporučuje se to dát před golemy a tak, to už jsem všechno, já se tady vlastně budu opakovat to, co bylo v těch sneepících, takže to bude takový možná trošku delší vrejko. A ty bowlery jdou, můžete je mít od Dark Barrax level 7 a Dark Barrax level 7 jde teda od Town Hall 10. Potom je tady teda Inferno level 4, Mortal level 9, pro Town Hall level 10 přibyl, už jako teda od Town Hall level 10 plus. Je Hograider level 6, Valkyrie level 5 a Goblin level 7. Všechno teda bylo v těch sneepících, ale já se podívám, jestli to náhodou nebude mít někdo tady stopu. Hlavně se podíváme na nový levely budov. Já předpokládám, že bowlera nemá, to bylo jasný, ale skoro nikdo nepoužívá. Máme tady teda ty Valkyrie level 5. Jak vidíte, mají úplně super sekerky, obrovský. Mají takový ty... vlastně nový je na nich to, že mají takový, jakože já nevím jak to říct, něco prostě na zádech, nějakou ochranu, něco jako mají vlastně Gianti 6, Gianti 7. Kanon určitě nový není. Potom tady máme teda Mortar level 9, který má nějaké takovýhle řetězy víc pozlacený celkově. Myslím si, že vypadá dobře, ten je v pohodě. Potom taky s řetězem má nějaký, má takovýhle tady Inferno level 4, který se mi tak celkem líbí, nevypadá vůbec špatně. Nový vzhled Air Defense, já musím přiznat, že už jsem si to, na to teda nějak tak zvykl, přesně co jsem říkal v těch sneepících. Ale on byl vzhled upravovaný, lidi to strašně moc hejtili, tak to ještě trošku poupravili po updateu. Na malých levelech je to teda furt stejný, ty jsou úplně odporný, tam názor neměním, ale musím říct, že Air Defense level 8 a level 7, já mám teda to sedmičkový, tak to vypadá celkem pěkně, půjde to. Potom ještě něco novýho tu je, Inferna Mortary. Jo, a tady máte ten Dark Barrax level 7, jak vidíte, jsou tady nějaký ty šutry. Musím říct, že Dark Barrax level 6, takový ten na max s tou lávou, jak tady všude takhle po okrajích tekla láva, tak mi přišlo teda mnohem hezčí, ale tak museli to přizpůsobit, nebo museli, přizpůsobili to hold nový trupě. Takže tady už nic nového asi není. Nebudu tady prohledávat všechny hráče stopu, jenom se ještě podíváme teda tady na hackera, jestli nemá někdo z nich teda bowlera v kempech, jak vidíte, asi ne, nebo bohužel, moc se teda lidi nepoužívají, protože přece jenom zas taková úplně úžasná novinka to není. Jdeme dál, asi tady už si toho víc neukážeme, potom je tady balancing and gameplay changes, takže Grand Warden, Life on... Aha, něco, že s Grand Wardenem, že to, že něco ta jeho arena, teda arena, aura, že se z ní něco smenšilo, nebo nevím, něco takového. To bohužel nějak nepřeložím tohle. Vždycky budete mít text, já tady toho asi nepřeložím víc. Town Hall 10, Inferno Tower, že to bude, jo, Town Hall 10 bude, teda Inferno Tower u Town Hall 10 plus samozřejmě, tak bude nějak prý rychlejš ty cíle, nebo jako, víte co, prostě myslím, jak to prostě začne někoho zapalovat, takže to je nějaký prej rychlejší, nebo co. Potom Town Hall 10 a Town Hall 11 mají teďka horší se najít v multiplayeru, což je asi takový, jakože dobrý, pokud se najde Town Hall 10 s Town Hall 10, tak je to víc fair.
Potom Town Hall 9 plus snížený teda životy skeletonů. Jo, skeletoni odvičky teďka vlastně nejsou na ty trapky, takže je to celkem v pohodě, když položíte vlastně ty. No, vlastně celkem v pohodě. Ono to má hodně velkou nevýhodu, když teda položíte vičku a ona vysílá ty skeletony. Tak bohužel už tady nenarazíte na to, že by třeba ty skeletoni odpálili giant bombu, když nevím, pojedete nějaký gohovi nebo takhle. Takže to je celkem škoda. Potom, co tu máme dál, Goblin level 6, to budu teďka zrovna upgradeovat někdy na prvním účtu. Goblin level 6 je teda už od Town Hall 9, na Town Hall 9 byl na Town Hall 10. XBow level 2, a byla zvětšená damage XBow od levelu 2 do levelu 4, nějak se tam zvětšila ta damage. Town Hall 8 plus, snížený životy Valkyrie a damage zvýšená, tak to je vlastně všude. Valkyrie, jo, to je všechno o těch Valkyriech, že teď tady ty dva ty texty, že je vlastně rychlejší a takhle, že si to všechno líp zaměří. Wizard Taurky level 5 až 9, zvýšený život, teda životy. No, životy. Prostě celkově zvýšení životů, potom poison spely a takovýhle. Flee from poison spell, tak to vůbec nevím, teda co znamená. Dark spell, jo. Vaření dark spell těch spellů, tak to je na 10 minut, to víme. Town Hall 5 plus. Vaření vlastně těch elixírů, elixír spellů, tak to je na 20 minut. Potom, jo, tohle mě strašně naštvalo, lidi, vy jste si toho museli všimnout taky. Je to vidět na výsledcích, ale prostě zase se snížil čas. Přišla tam 11, čas 3,5 minuty. Clan Wary, úplná pohodka a teďka všude 90, aspoň teda nám se to tak dělo. Já už jsem měl několik attacků na 99%, to je úplně šílený. Zase je to snížený, nebo zase snížený. Zase je čas 3 minuty. Takže máte na bitvu 3 minuty, nic víc. Hrůza, opravdu hrůza. Aha, to ani nevím, to jsem ani nevěděl, že teda nebylo předtím. Když teda jdete revenge, tak od toho dostáváte League bonus a Star bonus, ty hvězdičky a vlastně loot, takovej ten bonusovej z těch League. To ani nevím, to je super teda. Other updates, jo, potom je tady teda to s tím builderem, to se mi líbí, ikonka tady máte, že když něco stavíte, tak se rozkliknete buildera, teď tady vidíte, že tady mám mortar 2 hodiny 56 minut, army camp 1 den 4 hodiny, jo a to je celkem v pohodě, taková zjednodušení hry. Pak něco, že když čuknete na buildera nebo co, taky něco s builderem. Z builder za to nic není teda, to tam nepsali, cože to tam je. Tak to nevím, abych řekl pravdu teda, tady to. Potom Clan War matchmaking, něco s tím overhaul, to taky nevím co je. A potom, když vlastně pouštíte War ve 35 nebo 45 lidech, tak to bylo teda zrušený, to už nemůžete, můžete pouštět teda v 10, v 15, ve 20, ve 25, ve 30, ve 40 a v 50. Je to, aby to vlastně nějak, aby ty vory byly nějaký lepší nebo co, nevím. Potom samozřejmě si můžete rozkliknout přímo web Kleška, tam máte úplně všechno podrobně rozepsaný. Tohle by bylo teda v rychlovce, dáme si teda ten attack a nějaký ty novinky. Tak, se zdma jsem se moc nehnul, dělal jsem si novou baseku, přesně se tady měl všechno takhle vytlačený. I když vím, že teda Wizard Taurky na krajích, Mortary na krajích, RDFka taky nic moc. Úplně blbá baseka a opravdu basicy pro tohle se vůbec neumím, takže si ještě něco najdu, přestavím. A dal jsem teda všechny kanony na osmičku na mat, což je pohodka, potom mortary na pětku, tady se mi dělá poslední, potom airdevka, ty s těma zatím nehejbu, ty jsou fakt drahý. Za milion. Potom jsem si odemknul dráčky, což je úplně super, ještě miniony. No a asi před 5 hodinama, nebo když se mi dodělala spell faktorky na trojku, takže už můžu rage, anebo můžu taky 3 lighting spely, takže pojedu teďka konečně mimo Drakiády, to je úplně super, peckovní, konečně můžu pomáhat na tamhle sedmičky, teďka jsem tam vždycky nějak tak jako ničil tamhle šestky, což bylo hloupý, no. Potom tady máme ještě Archetaurku, tak samozřejmě přibyl jeden kanon, přibyla jedna Archetaurka. Tak to jsem dal kanu teda na osmičku, tady tu Archeta ruku jsem dal na sedmičku. Ještě je pak samozřejmě musím dát na osmičku, což je jedna stojí 3/4 milionu, což je teda taky drahý.
Potom Wizard Towerky musí jít ještě na čtyřku. No, Townhall 7, to je opravdu hodně dlouhý. Tam už to trvá, to není jako když si maxujete Townhall 5. Aspoň že ty kanony mám teda z krku, svý pro ten celkem prdím, ten už jsem mohl na Townhall 6. Určitě chci dát teda ty Archer Towerky, ono jich není díky bohu jich není tolik jako na tý Townhall 9, na Townhall 9 je jich 5 nebo snad i 6, asi 5 no. Tady jsou teda zatím jenom 4, což je úplně super, díky bohu za to. Rovnou teda můžu asi nějakou dát, protože tak jakože čemu by to vadilo. Clan Castle jsem dal na draky, to už vlastně na tom 6, to není nic novýho. V army campech, hodinky zase pípají, pane bože. V army campech mám teďka 195 místa, nevím jestli jsem nový camp dostal, asi jo. Tak už ho teda dávám na 6 a budu mít 200 míst, takže na drakyáry úplně perfektní, to se to hezky pojede, potom do Clan Castle jednoho dráčka, že jo, takže paráda. Spell faktorka teda taky super. Teďka tady upgradeuju Barbary na 4, to jsem si odklikl někdy asi před tou hodinou, jak vidíte. Potom se mi dodělali Wizardi na 4, kterým jsem dal teda přednost, protože jsem utočil jenom s nima. Potom určitě bych chtěl upgradenout buď toho Gianta nebo Worldbreakera, nebo já nevím, takovýhle věci, co používám, ale nejdůležitější je asi ten drak na 2, protože teďka budu jezdit drakiády. No a hlavně bych chtěl taky Kinga, který hodně pomáhá tý tomu 7, tam mám našetřený 3 000 z 10 000, takže celkem fajn, určitě si udělám nějakou Dark Elixir base, abych se to nějak ochránil, protože z War jsem teďka nic nedostával, když jsem utočil na tomhle 6, takže to bylo celkem chudý. No a teďka máme War proti nějakému MKSR crew, je to teda klanové 8, bude to těžký teda. Teďka lidičky, my jsme měli teďka tak krásný Warlock, ježiši, to byla úplně radost pohledět, jak vidíte, tak tady jsme od obelisko CR, jsme tady jeli do Power War. Nevím kolik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kromě jedný War, 10 vyhraných War, na to se tak krásně koukalo, pak přišly dvě úplně totálně pofejlený War, jak vidíte tady o jednu hvězdu, tady o dvě hvězdy, bylo to fakt hrozný. Teď tady jedeme teda proti nějakému taky hodně silnému klanu, už je to opravdu těžký. Tady se musíme pochlubit s jedním hráčem, díky kterému taky budu mít nějaký Dark Elixir, což je úplně strašně super. Tady vidíte teda úplně šílená tamhle devítka, i když má Kinga a takovýhle, tak tady vidíte, že tuhle baseku ochraňuje kanon level 1, mortar level 1 a další kanon a tady dole archetavrka level 3, takže to je celkem srandovní, no. A potom tady mají teda nějaký tam sedmičky a ty tamhle devítky, ty jsou teda jakože brutální. To mají i hodně dobrý baseky, takže nevím, jak nám to teda půjde. Když se podíváme na levely, tak jakože nic moc, no, s náma, nejsme na tom úplně nejlíp. A byly tady ještě nějaké změny, co se týče trošku grafiky, tady vidíte teda nový, tady vidíte trošku oheň, že se změnil, ty RDFka teda, což je humus na těch malých levelech. Potom tady vidíte army campy změnili, toho čuníka tamhle je takový víc popečenější. A potom podíváme se tady na Frejera 20. Ty pojď, klidně, vítej. Když se podíváme na můj účet, tak to mám teďka plný elixir kolektory, teda elixir storage. A tady vidíte, že když předtím to vlastně tam nemělo takovýhle ten odraz a vypadalo to jako prostě normální koule nějaká, tak teďka to hezky, je tam i vidět ten odraz, je tam prostě vidět takovýhle ten hořišek, je to moc pěkný. Potom vzhled army campu na větším levelu se asi nezměnil. To asi nic, tady vidíte teda to RDF level 7, což je opravdu parádní, vypadá moc pěkně. No a ještě tady nevím, ještě tady byly nějaký teda menší změny grafiky, takový ty celkem nepatrný. Takže tak. A dáme si teda ten etek, najdeme si někoho, koho bychom porazili. Teď jak jsem teda koukal, tak jsem si všiml, že jsem že jsem strašně dlouho neutočil na gobliny. Tak to bude. A tady máme Townhall 6, to jsem se chtěl zrovna podívat. U mě tady vůbec nejde o loot, ale jsem na Bluestacksu, takže tady nekliknu nebo nepustím to přes tři prsty, takže tohle bude hrozný tady ten útok. Ale tak jakože for trolling už na tom goblini level 3. Ale ten mortar dává na jednu ránu asi, že jo? Wizard Taurka taky. Nebo nedává, já nevím. Tady to rageneme, healneme. Nebo ne, tady Wizard Taurka. No dobrý, tak jakože troll attack v pohodě, minule jsem měl myslím, že na hlavním účtu full goblin,
teda Full Wallbreaker. Bylo jakože taky celkem funny, ale oni se přes ty zdi fakt nedostanou, to jako příště vytáhnou asi něco úplně jiného na tohle, nebo já nevím, na nějaký ty troleteky, anebo jít opravdu do nějakého bronzu a tam si najít nějaký townhallky 4, no. Ale jak vidíte, i goblinama se dá získat 38, krásných 38%. Loot jsme slízli, máme nějakých 40 tisíc, já jsem spokojený, je to přece jenom druhý účet, musím říct, že na něm moc neutočím teda. Musím přiznat, že na mě teda moc neutočím posledně, tak tady máme 22 dní zpátky, takže nic moc. Utočí na mě teda furt pohárky celkem v pohodě. Nedávno jsem si tady vzal achievement za 250 gemů, potom jsem strašně dlouho šetřil. A jak vidíte, tak mám ještě čtvrtýho buildera, což je úplně neskutečná paráda na tomhle sedmičce. Čtvrtýho buildera, pane bože, level 55. Já jsem čtvrtýho buildera měl na tomhle devíce asi v levelu 80. Takže taky neskutečný rozdíl, úplná paráda, hezky to s nima jede. Tak, a já si teda myslím, že by to z tohohle videa mohlo být všechno. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí, pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste ho hodnotit lajkem. Pokud vás celkově moje videa moc baví, tak budu strašně moc rád za odběr. Já se na vás teda těším u další videa, mějte se krásně a čus. Yeah.